Rekonstrukce střechy gymnázia v Lanškrouně pokračuje. Přidala se k ní i přestavba stropů v podkroví jihovýchodního křídla budovy. Olympioničky Van Dijk a Ogrodníková vévodili 6. atletickému mítinku v Ústí nad Orlicí. Roman Červenka si na českotřebovském zimáku poprvé zahrál v pardubickém dresu. Přípravný zápas mezi Dynamem Pardubice a Žilinskými vlky sledovalo vyprodané hlediště. Gymnázium v Lanškrouně, zřizovatelem kterého je Pardubický kraj, už několik měsíců prochází částečnou obnovou. Došlo tedy k rekonstrukci střechy a mělo dojít také k rekonstrukci fasády s tím, že celkově tato část bude dokončena ještě v letošním roce. Vrchní část fasády už září novotou, spodní přijde na řadu později. Se bude řešit až po sanaci vlhkosti. A co se týká střechy, tak 2/3 střechy jsou rekonstruované. Zbývá nám poslední část, která je možná v lepším stavu než zbylá část střechy. Problémy, které ve stropní konstrukci této nemovité kulturní památky způsobovala dřevomorka nebo tesařík, jsou zdá se zažehnány. Jak to už při rekonstrukcích starých budov bývá, objevily se další komplikace. Vychází zejména ze zjištění statiků a odborníků na stropní konstrukce, že stav stropu v druhém nadzemním podlaží byl takový, že je prakticky potřeba je otevřít a vybudovat úplně nové stropy. Se vlastně zjistilo, že podlaha na půdě, což jsou stropy ve druhém patře, v jihovýchodním křídle jsou v havarijním stavu, takže vlastně od začátku prázdnin probíhá druhá stavební akce, což je rekonstrukce stropů. I tady práce potrvají několik měsíců. Opět zde je předpoklad, že by dokončení mohlo být do konce letošního roku. Škola na to čeká jak na smilování, protože se potřebuje vrátit do těchto učeben. Na začátku školního roku budeme -3 učebny. V průběhu, řekněme, září, října by měla být jedna další učebna uvolněna. Stavba se kvůli komplikacím také prodraží. Očekáváme tedy, že celkově veškeré práce přijdou zhruba na 37 milionů korun. Pardubický kraj platí to přímo z rozpočtu, protože na tyto záležitosti neexistuje žádný dotační titul. Omezení pro studenty a učitele tak ještě nějakou dobu potrvá. Paní zástupkyně měla trošku náročnější situaci se stavbou rozvrhu, ale podařilo se jí to a podobné situaci bude teda i s letošním školním rokem. Dobrou zprávou je, že přestavba vyřeší vleklé problémy se zatékáním. Bonusem bude část z rekonstruovaných učeben. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou hodinu má k vám zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte nás a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. V Orlicko-Ústecké Polské ulici naproti nákupnímu středisku vyrostou nová parkovací stání. Může za to nejen jejich nedostatek. V těchto místech dříve docházelo ke středu projíždějících vozidel z důvodu nevyhovující šířky komunikace. Akce byla vlastně zahájena nepřímo už v loňském roce, kdy tyto parkovací místa byla vytvořena takzvaně provizorně. Město tehdy přistoupilo k rozšíření podélného parkovacího zálivu. Nebo jsme ho spíš legalizovali na úkor šířky chodníků, s tím, že ten chodník nadále zůstává v šířce cirka necelé 2 metry. Vzniknout by zde mělo 11 podélných míst pro parkování. Tu akci hradíme z rozpočtu města, je vysoutěžená částka 1,8 milionu korun. Ty práce budou teď zahájeny v tuto chvíli, to znamená v těch koncem léta. Dokončeny by měly být do 31. října letošního roku. Zálivy pro parkování má tvořit vegetační dlažba. Českotřebovské mateřské a základní školy prošly během letních prázdnin různými renovacemi a rekonstrukcemi. Žáci základní školy Habermanova se můžou těšit na novou učebnu fyziky a zároveň na této škole bude ještě opravená střecha nad vchodem do budovy prvního stupně. Obě tyto akce v celkové hodnotě 695 tisíc korun. Pracovalo se také v základní umělecké škole. Na základní umělecké škole na Tyršově náměstí se repasovaly špaletová okna a to v hodnotě 344 tisíc korun. Výměnou prošla i podlaha v přízemí v učebně určené pro výtvarný obor, která městskou kasu vyšla na 115 tisíc. Rušno je i v budově prvního stupně základní školy Ústecká. Během letních prázdnin byla prováděna rekonstrukce prvního a druhého nadzemního podlaží. Jednalo se o elektrické a datové rozvody. Z městského rozpočtu je na tuto akci vynaloženo 2 miliony 400 tisíc. Součástí rekonstrukce byla i výměna světel ve třídách. Samozřejmostí jsou rovněž malířské práce.
Pracovalo se taky v mateřských školách. Největší rekonstrukce proběhla na mateřské škole Habermanova, kde byly kompletně zrekonstruované sociální zařízení ve 4 třídách v pavilonu A. Celá tato rekonstrukce stála 3 miliony 300 tisíc korun. Přestavba zahrnovala nové rozvody vody a kanalizace, výměnou prošlo topení, osvětlení, dveře, obklady nebo dlažby, novotou září toalety, umyvadla či sprchové kouty. Každá místnost je navíc ozdobena barevným obrazem. Na nové sociálky se mohou těšit také učitelky. Tím výčet stavebních prací provedených v českotřebovských mateřských školách nekončí. V mateřské škole u stadionu se zastřešovaly vchody za 400 tisíc korun. Celkem místní radnice toto léto do oprav a rekonstrukcí v základních a mateřských školách investuje ze svého rozpočtu kolem 7,25 milionu korun. Ústí nad Orlicí opět hostilo mezinárodní atletický meeting Reiter. Letošní 6. ročník byl o něco pestřejší. 11 zemí jsme tady nikdy neměli a ten počet zhruba kolem těch 230 sportovců to tady taky nikdy nebylo. Potěšitelný je nárůst těch dětí, těch mladých, protože tady bylo zhruba 5x více žáků a žákyň v běhu na 60 metrů. Tendence je vzestupná jak do počtu závodníků, tak se nám stále daří držet tu vysokou úroveň, že se tady účastní v tom letošním ročníku olympijští medailisté. Tentokrát meetingu královali oštěpařky. Byla tady druhá z olympijského závodu v Paříži Van Dijk, byla tady třetí Nikola Ogrodníková. Hodu oštěpem byla nakonec úspěšnější s výkonem 58,60 metrů jihoafričanka. Už 10 dní jsem neházela, takže po olympiádě se opět rozjíždím. S konečným výsledkem jsem spokojena, to nemůžu ale říct o výkonu, který nebyl dobrý. Bylo to trochu nevyspytatelné. Druhá skončila Nikola Ogrodníková, která předvedla hod dlouhý 57,81 metrů. Já jsem říkala, že všechny hody pod 60 teda nejsou nic, jako nic extra, ale atmosféra aspoň byla hezká, za to jsem ráda. Meeting si udržel renomé těch let minulých. Úžasná kulisa, velký počet soutěžících závodníků, startujících, krásné počasí, takže ideální odpolední program. Ten zpestřil také koulař Tomáš Staněk, který se svým nejdelším pokusem 20,49 metru bral první místo. Nastavil jsem si to, že chci hodit jako ke 21 nebo za a bohužel jsem se trošku pral s technikou, že jsem tak jako závodil zase proti sobě. No. O co nejlepší umístění bojovali i místní sportovci. Pral jsem se s rozběhem, ale nakonec po 4 křížkách nezdařených pokusech jsem skočil téměř svůj nejlepší osobní výkon, takže docela jsem spokojený. A na stovce jsem zaběhl vlastně taky osobák. Běh vynesl Jiřímu druhé a skok daleký třetí místo. 800 metrů si zaběhla i naděje českotřebovského běžeckého oddílu Aneta Čípová a brala v tomto rozběhl třetí příčku. Neběželo se mi moc dobře, protože 800 je na mě ještě poměrně krátká disciplína, ale překvapila jsem sama sebe, protože na to, jaký bylo horko, tak se to dalo. Na 1500 rekord meetingu z roku 2019 o více jak 9 sekund po dramatickém finiši vylepšil Jan Friš z České Třebové. Trať uběhl v čase 3 minuty 44 sekund a 9 setin sekundy. Trošku se cukalo s tempem, vlastně když jsem chtěl jít po 800 před tady Ugandiana, tak on vždycky jenom zrychlil, nechtěl tam nikomu moc pustit. Ale naštěstí v závěru byly síly a podařilo se vyhrát. Další rekord meetingu si na své konto připsala Slovenka Victoria Forster v běhu na 100 metrů překážek a česká reprezentantka Kimberly Ficerec v běhu na 800 metrů. Českotřebovský zimák byl tím místem, kam se nedávno soustředila pozornost fanoušků dvou hokejových klubů. Hrálo se utkání mezi Dynamem Pardubice a týmem Vlci Žilina. Je to přípravné utkání před extraligovou sezónou obou týmů. Hokejisté Pardubic v červeném, uvedení v zápisu o utkání jako hosté, otevřeli skóre už ve 14. sekundě, kdy byl po asistenci Čerešňáka úspěšný kapitán Dynama Sedlák. Bylo vidno, že ten rozdíl v té kvalitě hráčů, všechno probíhalo rychlejší jako u nás v lize. Takže ty chalani se na to museli adaptovat, ale dostali jsme gol hned v prvom střídání. Samozřejmě fantastický začátek, který jsme ani nedoufali, možná paradoxně nám to malinko uškodilo. Žilina odpověděla v závěru první třetiny. Mrázovou přihrávku ze záda pardubického golmana poslal Kojiš. Domáci byli úspěšní i v úvodu druhé třetiny, kdy se prosadil Kolenič. Srovnání na 2-2 přišlo o 7 minut později s hokejky hostujícího Smejkala. Zápas si přišlo vychutnat více jak 1100 diváků. Byli super. Myslím si, že kdyby byl větší zimák, tak by přišlo ještě více lidí.
čiže ta atmosféra byla super. My jsme tady už jednou hráli nějakou evropskou trofej proti Friburku, mám pocit, a vesměs to bylo podobný, že to bylo skvělý. V pardubickém dresu se poprvé představil i kapitán úřadujících hokejových mistrů světa Roman Červenka. Přijelo hodně fanoušků, tak vždycky je příjemný, když na ty přáteláky je dost lidí a byla dobrá atmosféra. Užili jsme si to, no. Dynamo se do vedení opět dostalo ve 46. minutě. Pálil Vondráček, kterému asistoval Houdek. Jako normální zápas, prostě jdeme vyhrát, jdeme tam nechat na tom ledě všechno a ať už je srpen nebo leden, tak prostě jdeme hrát. Zvěřenci Marka Zadiny nakonec porazili hokejisty ze Žiliny těsným rozdílem 3-2. Za nás dobrý zápas, jasné, Pardubice mali prevahu, ale my jsme ukázali naozaj také bojové srdce. Soupeř ukázal taky svoje kvality, jak v útoční, tak i v obranné zóně. Utkání bylo zážitkem také pro malé místní hokejové naděje. Máme tady spousta malých dětí, kteří ten hokej hrají. Máme tady přihlášených 7 týmů do soutěží. Budou hrát v krajských soutěžích, v regionálních ligách. To není, co se týká českotřebovského hokeje, vše. Ano, je tady máme vytvořený tým mužů a momentálně jsme ho přihlásili do oblastní ligy. No, a uvidíme, jak se tím kluci poperou, protože trtivý většině to jsou právě naši odchovanci. V souvislosti s tím chystá hokejový oddíl TJ Lokomotiva na zimním stadionu v neděli 22. září exhibiční utkání. Hokejoví fandové se tak mají na co těšit.